večer, vážení rodiče. Jsem ráda, že vás tady můžu přivítat. Vím, že je ošklivé počasí a měla jsem trošku obavy, jestli vůbec dorazíte. A dorazili jste v hojném počtu, takže jsem velice ráda. Já tady samozřejmě vítám i Rádio Blaník. Jsem ráda, že jste přijeli a že zpříjemníte to pochmurný odpoledne nebo podvečer právě pro naše děti a vlastně celého okolí. Svíčku v lampionu máte rozsvícenou? Kdo ještě nemá? Je tady někdo, kdo ještě nemá? Tak jestli ještě někdo nemáte, tak teď rozsvítit, teď už bude nejvyšší čas, samozřejmě, abychom na ten lampionový průvod pěkně mohli vyrazit. Když nad mě jsem a sám si málo věřím, když trable jdou a pálej srdce mý, vždy přijde ten, kdo sílu zas mi vrátí, to přijdeš ty, mý krásný zázemí. Mně sílu dáš a můžu slézt ty skály. Mně víru dáš a přejdu oceán. Stoupám výš, když blížím se k tvým ústům. Mně síly dáš víc, než kdy měl jsem sám. Já vím, že Vánoce jsou za dlouho, takže dárky by se měly rozdávat až nějakou dobu, ale já mám tady takový malinký kartičky, plakátky, kdybyste někdo nějaký chtěl, já mám